Dnes pro vás mám nemovitost s velkým tržním potenciálem v samotném centru Jindřichova Hradce. Tak si ji pojďme představit. Městský dům s historickým charakterem kombinuje možnosti bydlení a komerčního využití. Dle vypracované studie proveditelnosti může dojít k jeho úpravě a vzniku několika moderních bytových jednotek, což sebou přináší značný potenciál pro investory. Teď to vypadá takto, ale vy víte, že to může vypadat třeba takhle. Teď to vypadá takto, ale vy víte, že to může vypadat třeba takhle. Jsme na jedné z nejrušnějších ulic Jindřichova Hradce a tuhle oblíbenou cukrárnu chceme určitě zachovat. A protože se jedná o částečně podsklepenou stavbu, nabízí se další prostor pro podnikání i tam, třeba v podobě útulné vinárny. Tato část nemovitosti je kolaudována pro potravinářský provoz, což se dá využít, než získáte stavební povolení. Dům najdete na unikátní adrese v Klášterské ulici, v řadové zástavbě, v těsné blízkosti důležitých městských institucí, obchodů a turistických atrakcí. Zaujala vás tato nabídka? Tak mi zavolejte a přesvědčte se o jejím potenciálu sami. Budu se zde na vás těšit.